Rotava 50 let města. Rotava si v letošním roce připomíná výročí 50 let, kdy se stala městem. Její historie však sahá mnohem dále. Pojďme si spolu připomenout některé z důležitých událostí, které tvoří historii tohoto města v Krušných horách. Území Dolní Rotavy bylo osídleno kolem roku 1543 poblíž dolů, hutí a železářských hamrů na Rotavském potoce. Dolní Rotava zůstává dodnes průmyslovým srdcem Rotavy a její součástí je také Růžové údolí. Po druhé světové válce převzaly místní továrny Velké Škodovy závody Plzeň a nastává další období rozvoje obce. Staví se nové sídliště pro zaměstnance, včetně občanské vybavenosti. Průměrný věk obyvatel 19 let je nejnižší v tehdejší republice. V roce 1965 je obec Rotava povýšena na město. V letech 1966 až 67 byla postavena škola i školka a obě zařízení před 2 lety byla zateplena z dotací Evropské unie. Z bývalých jeslí se stává mezi léty 2004 až 2005 dům s pečovatelskou službou. V její druhé části sídlí obvodní služebna Policie České republiky. Městský znak získala Rotava v roce 1975, kde jej vytvořil učitel a výtvarník Otakar Glos, stejně tak jako prapor. Sídlo městského úřadu se nacházelo původně v dolní části Horní Rotavy, poté bylo přemístěno na sídliště. Dostavba proběhla v roce 2000. Město se v současné době může pochlubit několika nově zrekonstruovanými sportovišti. Školní hřiště bylo modernizováno v letech 2004 až 2005, fotbalový Svatostánek pak v roce 2006. Rotava má také areál zdraví, kde lze využít workoutové hřiště a konají se zde kulturní akce. V zimním období se stane z betonové plochy kluziště. Sportoviště jsou umístěna v okrajových klidových zónách. Okolím města vede naučná stezka Rotavské varhany. Její začátek i konec je před budovou městského úřadu. Je dlouhá 6 kilometrů a překonává převýšení 100 metrů. Vede většinou po pohodlných cestách. Stezka vede přes rekreační chatu Sluníčko okolo cenné přírodní atraktivity známé jako Rotavské varhany. Překonává svažitý, místy skalnatý terén, kde si mohou turisté užít pohled na Rotavu. Zpáteční cestou je možné navštívit Rotavský kostel svatého Petra a Pavla, postavený v letech 1914 a vysvěcený roku 1925. Stezka byla vytvořena v roce 2013 z iniciativy vedení města Rotava v rámci programu Cíl 3 na podporu přeshraniční spolupráce. Původní rotavský hřbitov z roku 1895 se nacházel u kostela. V minulosti v souvislosti s osidlováním horní části Rotavy byl přesunut na současné místo. Hřbitov byl postupně rekonstruován do dnešní podoby. Významné výročí v letošním roce 2015 slaví také dobrovolní hasiči, a to rovných 120 let. Novodobá historie se pak píše od roku 1995. Z bývalého hostince se po druhé světové válce stala hasičská zbrojnice, která funguje dodnes. V druhé polovině 20. století se těžiště osídlení Horní Rotavy přesouvalo k západu. V současnosti se skládá katastr z Dolní Rotavy, Růžového a Anenského údolí, Nové Plzně, Horní Rotavy, Samoty, Sklenského vrchu a Smolné. Městu Rotava přejeme do další 50 jen to nejlepší.